Několik stupňů pod nulou, studený vítr, mrskající se ryby, desítky tun živé váhy. Náročná práce rybníkářů, kteří tráví spoustu hodin na vodě i ve vodě, vyžaduje velké úsilí a v neposlední řadě zápal zájmu. Ten jediný totiž patrně hrál účastníky při jejich zkoušce z profesní kvalifikace programu Rybníkář, realizovaný střední školou rybářskou a vodohospodářskou Jakuba Krčína v Třeboni. Pánové započali zkoušku v skutku zpříma. I hned po příjezdu k sádkám, které leží v těsné blízkosti rybníka Velký Tisí, vstoupili do studené vody, aby provedli odlov kaprů. Jakákoliv chyba při chovu ryb může být katastrofální, proto je nutné dodržovat důležité zásady. Z hlediska sádkování by měli posoudit jednak kvalitu přítokové a otokové vody, samozřejmě vlastní spotřebu kyslíku a zatížení té sádky celkově obsádkou ryb. Rybníkář musí být schopen provést prohlídku zdravotního stavu ryby, která je určující pro správné stanovení její kvality nebo důsledků nežádoucích vlivů. Únikovej jsem viděl už dole v kádě, prostě chytit jsem jí skoro nemohl, obranej mlátí se nám sebou, takže zdravá by asi byla, ale když kouknu na ty výživový, tak nějak moc žrala. Kdybychom se na ty reflexy, teda na ty další, ten ocasní, jasně. Celou mele, jasně, když se kouknem na očička, tak je to taky úplně v pohodě. Vlhké a drsné prostředí vyžaduje i náležitou péči o vybavení. Účastníci by měli si umět opravit a obsloužit základní sítěžské nářadí a vybavení. Měli by umět základní a jednoduchou opravu sítě a přivázat drobné sítě na rámy, například ke sersak a podobně. V chovu ryb musí být pořádek, hlavně ve vedení evidence. Účastníci tak v rámci zkoušky vyplnili i základní dokumentaci. Třeba kolik tun ryb ze sádky odlovili. Na tom kamionu bylo asi 10 beden po 12 metrácích, takže je to 120 metráků, které jim prošly rukama. Radim Adam se navzdory úplně jinému profesnímu zaměření rozhodl pro podnikání v rybníkářství. Zdědil 4 rybníky, svoji vizi má jasnou. V každém případě bych si přál, aby za 4 roky byla ryba na všech talířích, samozřejmě od našeho rybářství. Kdo ví, třeba právě za 4 roky si budeme pochutnávat právě nad Radimovým kaprem. Držme jemu i ostatním účastníkům palce v jejich rybníkářské dráze.